10 a já předávám řízení schůze panu starostovi. Děkuji zastupitelům za přístup k bodu 9 a nyní dávám slovo kolegovi Čařovi k úvodnímu slovu z bodu 10. Dobrý den, Říčař Hnutí ANO. Tak, já bych rád uvedl bod číslo 10. Je to vládní z důvodu, že zahrajeme a to se od začátku, kterou třeba na radnici zabývám. Zastupitelstvo zmocnilo v radu městské části k tomu, aby připravovala prodej tohoto objektu. Bylo to v prosinci roku 2015. Od této chvíle rada městské části připravovala prodej a postupnými krokami se k němu blížila. Víte, že s tím objektem bylo spoustu problémů, věci, které nefungovaly, potom tady byla novela zákona o daní z nabytí nemovitosti, to celé ten převod do majetku městské části a potom následnou možnost prodeje oddálilo. My jako rada městské části jsme dělali všechny kroky k tomu, aby jsme naplnili usnesení zastupitelstva, které radu zmocnilo k tomu, aby dělala přípravné kroky. Avšak před prázdninami jsme zaslechli některé názory zastupitelů, že tento objekt by se neměl prodávat, že by se měl spíše pronajímat, že by se měl využívat pro obyvatele městské části. Jako rada městské části jsme proto připravili na zářijové zastupitelstvo komplexní materiál, který byl zastupitelům předložen. Bohužel se v září nedostal projednání. V průběhu prázdnin a teďka září byly udělány všechny přípravné kroky k tomu, aby proběhlo nejdříve první kolo a potom druhé kolo elektronické aukce, což je systém prodeje, na kterém jsme se zastupitelé domluvili. Během těchto kol byly udělány i prohlídky tohoto objektu a celkem bylo shromážděno 31 zájemců o první vlnu elektronické aukce, do které bylo dáno 13 bytových jednotek. My tento materiál předkládáme s tím, aby se zastupitelstvo vyjádřilo tomu, zda má rada městské části pokračovat z prodeje bytového komplexu zahrady Opatovi. To by stačilo k tomu úvodnímu slovu a já věřím, že se v diskuzi dostaneme ještě k dalším